Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího pokračování pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme základy sociologie 5, z nichž nám zbývá už pouze příloha číslo 6, úryvek článku J.E.Š. Bucha, Lesgaft a jeho teorie formování mravních základů osobnosti. Já vám přeji příjemný poslech a pustíme se do toho. V roce 1889 P.F. Lesgaft napsal článek Antropologie a pedagogika, ve kterém tvrdil, že pedagogika se musí stát součástí nové antropologie, nauce o člověku. V ruském jazyce je synonymem k antropologii studium člověka lomeno poznávání člověka lomeno věda o člověku. V roce 1893 posluchač domácích kurzů I.M. Sibiriakov daroval P.F. Lesgaftovi 350 tisíc rublů. Za tyto peníze byla v Petrohradu zřízena biologická laboratoř, ve které mohli pracovat vědci, kteří neměli dost prostředků pro své výzkumy. Jednalo se o předobraz vědecko-výzkumného institutu. V roce 1896 byly vedle provozu laboratoře zahájeny i kurzy pro vychovatelky a učitelky tělesné výchovy, ze kterých se vyvinuly proslulé kurzy P.F. Lesgafta, jejichž ředitelem zůstal až do své smrti 28. listopadu 1909. A tady poznámka. Připomeneme, že v té době uběhlo pouze 6 let od doby, kdy vstoupil v platnost výnos o kuchařčiných dětech, který podstatně omezil přístup ke vzdělání dětem prostého původu. Peníze to v té době byly značné, 350 tisíc rublů bylo řádově 10% z ceny, za kterou byl postaven křižník Aurora a daroval je mecenáš. Nebyly vyčleněny ze státního rozpočtu impéria, neboť carské úřady řešily očividně důležitější úkoly než nějaké zvyšování kvality vzdělání a rozšiřování možností, jak dopřát co nejširšímu okruhu obyvatelstva systémové vzdělání. Navíc vyšší policejní šarže a školští úředníci považovali Lesgaftovi kurzy za škodlivé z hlediska jejich vědeckého zaměření a demokratického charakteru. Kladli jeho práci překážky a všemožně ho v ní omezovali. Lesgaft musel své projekty hájit a energicky a vytrvale bojovat za jejich realizaci. Tak a zase zpátky. Jeden z pracovníků laboratoře V.L. Komarov pronesl na jeho pohřbu. Lesgaft příliš předběhnul svou dobu. Jeho čas v Rusku ještě nenastal. A v čem spočívá podstata zákonitostí vývoje člověka, které Lesgaft odhalil? Jeho vědecká teorie, na rozdíl od mnohých pedagogických elaborátů, neobsahuje dobré rady nebo cenné pokyny. Je možné ji vyložit strohým, téměř matematickým jazykem. Je třeba se jen dohodnout na jednoznačném výkladu terminologie a zdrojích těch či o něch tvrzení. Základní poučku P.F. Lesgafta je možné sformulovat následovně. Z každého dítě, které se narodí bez patologie, může vyrůst jedinec s vysoce mravní osobností, jestliže pro jeho výchovu a sebevýchovu budou vytvořeny podmínky blížící se normálním. Předběžně si vymezíme termíny. Vysoce mravní osobnost, to je člověk, který je dobrosrdečný, pracovitý, moudrý a pravdivý. Je očividné, že jedinec s vysoce mravní osobností může mít i množství dalších kladných vlastností, ale toto je minimum, bez kterého se o takovou osobnost nejedná.
Takže vysoce mravní osobnost, člověk, který je dobrosrdečný, pracovitý, moudrý a pravdivý. Dobrosrdečný, to je milující člověk, který se snaží přinášet lidem dobro. Pracovitý, to je člověk, který má potěšení z práce pro obecné blaho. Termín workaholic s takovou pracovitostí nemá nic společného. Moudrý, to je člověk schopný předvídat následky svých i cizích činů. Pravdivý, to je člověk, který vždy trvá na pravdě a netoleruje lež a pokrytectví. Normální podmínky výchovy, to jsou přesně takové podmínky, jaké jsou potřebné ke sformování vysoce mravní osobnosti a budou podrobněji rozepsány dále. Výchova, to je proces, kdy si dítě osvojuje zkušenosti předchozích pokolení. Sebevýchova, to je proces, při kterém si člověk sám vypracovává stereotypy svého chování. Aby odhalil objektivní zákonitosti procesů výchovy a sebevýchovy, vypracoval si P.F. Lesgaft svou metodiku studia osobnosti v každé etapě jejího rozvoje. Je nutné umět vyčleňovat a samostatně zkoumat, co člověku dala příroda, co člověku dává okolní prostředí, co člověk sám ze sebe udělal. A teď nadpis, co člověku dala příroda. Axiom 1. Nejdůležitějším lidským orgánem je mozková kůra, která v době narození ještě není plně sformovaná. Proces formování, zrání a specializace oblastí nové kůry trvá 12 až 14 asi let. To tady není, to tu chybí. P.F. Lesgaft na této skutečnosti postavil základ celé své teorie. Od přírody každý normálně narozený člověk získá komplex dědičních a vrozených kvalit, jako je stupeň ostrosti zraku, kvality sluchu, čichu, chuti a hmatu. Ale tou nejzřetelnější a nejvíce do očí bijící kvalitou člověka je od okamžiku jeho narození jeho temperament. Temperament je podle P.F. Lesgafta vlastností nervového systému, který určuje rychlost a sílu reakce člověka na vnější i vnitřní podněty. Rychlá a silná reakce, to je cholerik, rychlá a slabá, sangvinik, pomalá a silná, melancholik, pomalá a slabá, flegmatik. Různí vědci zahrnují do pojmu temperament ještě mnoho dalších lidských projevů, ale v rámci Lesgaftovy teorie musíte pamatovat na to, že zde termín temperament znamená výlučně dynamické charakteristiky nervového systému a nic víc. Temperament nemá nic společného s mravností. Flegmatik může být vysoce mravný a může být cynický. Temperament je přirozený projev vlastností nervového systému daného jedinečného a neopakovatelného jedince. Temperament je třeba chápat jako objektivní realitu a nepokoušet se ho měnit. Tím je možné dítěti způsobit nenapravitelné škody. A teď k tomu poznámka. To je pravda pouze částečně. Po dosažení určité kvality individuálního vývoje získá jedinec schopnost uvědoměle přecházet od jednoho temperamentu ke druhému v souladu se svým chápáním potřeby jednat v dynamice rozvoje životní situace. V tom, co je nazváno temperament, se projevují nejen osobitosti individuální psychické činnosti, ale i egregoriální vlivy, které na ni působí. Dokud si jedinec neosvojí návyk uvědomělé změny temperamentu, je skutečně nutné brát jeho temperament jako objektivní danost a nepokoušet se ho změnit vnějším působením.
a vrátíme se zase k základnímu textu. Důležitým charakteristickým rysem každého narozeného člověka jsou instinkty, které jsou mu vlastní. Instinkty jsou vlastnosti nervového systému, které určují, jaké budou reakce člověka v různých životních situacích. Nebudeme se dotýkat instinktů pudu, sebezáchovy a pokračování rodu, které jsou vlastní všemu živému. Lesgaft věnoval zvláštní pozornost těm instinktům, jejich působení zajišťuje proměnu dítěte narozeného na tento svět v tvůrčí lidskou osobnost. Axiom 2. Každé narozené zdravé dítě je od přírody obdařeno instinkty zvídavosti, citové vnímavosti a napodobování, jejichž svobodné projevy zajišťují maximální rozvoj veškerého od přírody v něm založeného potenciálu člověka rozumného a sformování vysoce mravné osobnosti. Zasloužilý akademik Akademie školství Ruské federace Š.A. Amonašvili na základě svých bohatých pedagogických zkušeností došel k závěru. Dítě je od přírody obdařeno touhou dospívat. To znamená, že termíny mohou být použity rozdílné, ale o tom, že dítě je obdařeno, nikdo z těch, kteří děti studovali, nepochybuje. Takže na otázku, co člověku dala příroda, odpovíme. Jeho osobní temperament, instinkty, zvídavosti, citové vnímavosti a napodobování, jejichž síla projevu je u každého člověka osobitá a výrazně nebo nevýrazně vyjádřené předpoklady různých schopností. Co člověku dává okolní prostředí? Okolním prostředím Lesgaft rozumí nejen předměty, které má dítě na dosah ruky, ale i jevy, kterých je svědkem, a také všechny lidi, se kterými je ve styku. Rodiče, vychovatele, sousedy a samozřejmě školku, školu a venkovní prostředí, kde běhá. Dnes je k tomu zapotřebí přidat televizi a internet, píší autoři v poznámce. Axiom 3. Prvních 12 až 14 let a pouze toto období můžeme nazvat obdobím výchovy dítěte. Okolní prostředí beze zbytku určuje v uvozovkách proces formování lidské osobnosti. Mnozí s tímto axiomem hned nesouhlasí, ale jak se postupně seznamují s Lesgaftovou teorií, svůj názor mění. Instinkty zvídavosti, citové vnímavosti a napodobování nutí dítě usilovně pracovat a poznávat okolní svět, jazyk i chování dospělých. Právě tyto instinkty se stávají hybnou silou možného, za určitých podmínek, duševního a mravního rozvoje. Jenže tyto instinkty jsou bohužel značně slabší než instinkty pud, sebezáchovy a za nepříznivých podmínek mohou být lehce zlikvidovány již v prvních hodinách a dnech života dítěte. Poznámka, zlikvidovány to sotva, ale že tak mohou být instinktivní programy zablokovány, a to včetně jejich role v procesu formování imprintingové složky psychiky, to je reálně možné. Navíc mohou od počátku chybět v důsledku genetických vad. Potom už se prakticky celý proces rozvoje lidské osobnosti stává problematickým. Jestliže je dítě v prvních hodinách a dnech svého života obklopeno láskou a lidskou pozorností, začíná se rozvíjet jako osobnost. Zvídavost nutí dítě zkoumat okolní svět, takže soustřeďuje svou pozornost na každý nový předmět a jev a snaží se přitom využít všechno,
všechny své smyslové orgány. Starostliví vychovatelé musí pozornosti dítěte postupně zajišťovat přístup ke stále novým a novým předmětům a jevům. Citová vnímavost dítěte se projevuje v tom, že všechny jeho kontakty s novými předměty a jevy prožívá, raduje se nebo roztrpčuje. Instinkt napodobování nutí dítě pokoušet se ve všem napodobit dospělé, a když začíná mluvit, chodit a chovat se určitým způsobem, tak tím napodobuje své okolí. Když se několikrát zopakuje reakce na určitou situaci, promění se v automatismus, to znamená, dochází k vypracování podmíněného reflexu nebo nevědomého automatismu jiného druhu. Tímto způsobem díky aktivní komunikaci s dospělými se všechny oblasti mozkové kůry, které se sformovaly od okamžiku narození, aktivizují. Probíhá normální rozvoj úsudku, v paměti se hromadí znalosti a zkušenosti. Úsudek je schopnost přijímat, třídit, zapamatovat si a reprodukovat všechny informace, které přicházejí ke smyslovým orgánům člověka. Podle názoru P.F. Lesgafta je tato schopnost předurčena určitou oblastí mozkové kůry, která se sformovala a funguje od okamžiku narození. Základní etapou rozvoje úsudku je období předškolního věku. Jak efektivně dítě tento čas využije, zcela závisí na tom, nakolik okolní prostředí napomáhalo projevům instinktů zvídavosti, citové vnímavosti a napodobování. Důležitou podmínkou pro svobodu jejich projevů je, aby se dítě stále cítilo chráněno a pociťovalo péči dospělých o všechny jeho potřeby, což ovšem neplatí pro vrtochy. Poznámka. V uvozovkách hýčkat děti je možné, ale plnit jejich bezstarostně neodpovědné chtíče a především ty spotřebitelské je nepřípustné. Budete-li napomáhat tomuto druhu egoismu v jeho prosazování, vypěstujete v nich ničím se neomezující své voli, která někdy vede i k neschopnosti předvídat následky, což představuje nebezpečí i pro samotného jejího nositele. Tak to byla poznámka a zase zpátky. Třetím rokem života podle P.F. Lesgafta končí formování prvních oblastí nové mozkové kůry. Lesgaft byl přesvědčen, že právě tato oblast mozku formovaná v procesu výchovy je v uvozovkách odpovědná za fungování rozumu a duchovně mravní sféry. Rozum je schopnost abstraktního myšlení, analýzy a vyvozování závěrů, zatímco rozvoj úsudku charakterizuje zkušenost, rozvoj rozumu charakterizuje schopnost předvídat a tvořit něco nového, dodávají k tomu ještě autoři. Duchovně mravní sféra je schopnost sebeanalýzy, prožívání citů lásky, přátelství a krásy. Znamená to trvale aktivní svědomí a fungování přísného vnitřního zákona svobody, dobra, pravdy a spravedlnosti. A zase autoři tady k tomu svědomí v poznámce. Svědomí je ale vrozený náboženský smysl v závorce jako zrak, čich, hmat pro příjem určitých informací. Jestliže není zablokováno, potlačeno, uměle vyloučeno z procesu vypracování linie chování, je rozum jedním z kanálů jeho projevů, přitom však svědomí není atributem rozumu. A vrátíme se zase zpátky.
Maria Montessori, význačná pedagožka z Itálie, na základě svých zkušeností konstatovala, že věk 2,5 roku je hranicí, po jejímž překročení každé zdravé dítě získává schopnost zapojit se do procesu intelektuálního a mravního rozvoje. Ta nejdůležitější část teorie P.F. Lesgafta spočívá v tom, že nově sformované úseky mozkové kůry se mohou do celkové práce mozku zapojit, ale také nemusí. Jestliže se nezapojí, tak člověk vyrůstá s duševním vývojem ustnulým na úrovni 3letého dítěte. Jeho paměť se může bez problémů dále rozvíjet, ale jeho schopnosti abstraktního myšlení, duchovně mravního hledání a sebeanalýzy se u něj neprojeví. A stejně tak zase iniciativa a tvořivost. Aby se nově sformované úseky mozkové kůry zaktivovaly, jsou potřebné určité podmínky. P.F. Lesgaft obzvláště zdůrazňoval dvě nezbytné podmínky. Aktivní, postupně zesilující práce sousedních, dříve sformovaných zón mozkové kůry, a že v žádném případě nesmí být uspěchán proces vypracování reakce na přicházející informace. Rychlá reakce probíhá na nevědomé nebo úsudkové úrovni, zatímco rozum potřebuje pro vyhodnocení informací a vypracování reakce čas. Takže podle P.F. Lesgafta se od 3. roku života za příznivých podmínek okolního prostředí u dítěte paralelně rozvíjí úsudek a rozum. Jestliže se rozum rozvíjet nezačal, učí se dospívající dítě s oporou na silně rozvinutou paměť imitovat v případě potřeby chování rozumného člověka. Přibližně ve věku 5 let začínají zrát ty nejsložitější zóny mozkové kůry. Jejich aktivizací může začít mravní rozvoj dítěte. Dlouholetá Lesgaftova pozorování ukazují, že tento proces může probíhat pouze na základě rozvíjejícího se rozumu. Jestliže se rozum dítěte rozvíjet nezačal, nemůže být ani řeči o jeho mravním rozvoji. Pro mravní vývoj dítěte je nutný jeho těsný styk s mravním vychovatelem na nové úrovni. Chování oblíbeného vychovatele se pro dítě stává etalonem, jehož se snaží dosáhnout, a to dokonce aniž by si to samo uvědomovalo. Okolo 7 let si dítě za příznivých podmínek formuje vlastní mravní základy. Vlastní mravní základy jsou jedním z nejdůležitějších objevů P.F. Lesgafta. Fakticky se jedná o ten vnitřně mravní zákon člověka, který obdivoval, ale nedokázal vysvětlit Immanuel Kant. Vlastní mravní základy jsou vnitřním mravním zákonem člověka, od kterého se nemůže odchýlit za žádných okolností. Je to jeho představa o dobru, pravdě, spravedlnosti a svobodě. Plod jeho vlastní intenzivní myšlenkové činnosti. A autoři k tomu zase v našem chápání je to výsledek uvědomělé činnosti svědomí a studu. Jestliže podmínky prostředí nebyly příznivé pro mravní rozvoj, tak se vlastní mravní základy nesformují. V lepším případě si potom takové dítě na základě své paměti osvojí mravní normy svého prostředí a předstírá, že se jich drží. Ale v kritické situaci bude jeho činy řídit instinkt, put sebezáchovy, a na žádné mravní normy v té chvíli ani nepomyslí. K
kvůli velmi rozdílným podmínkám výchovy se děti v 7 letech již velice silně odlišují svou úrovní fyzického, rozumového a mravního rozvoje a zpravidla se tyto rozdíly v budoucnu velmi málo mění. Zobecněnou představu o úrovni fyzického, rozumového a mravního rozvoje člověka Lesgaft nazval mravním typem osobnosti jedince a určil, že hlavním faktorem, na kterém závisí, jaký typ osobnosti bude mít člověk, je charakter působení okolního prostředí. Abychom naplnili pojem mravní typ osobnosti konkrétním obsahem, musíme se naučit rozpoznávat jeho projevy. P.F. Lesgaft vypracoval přesnou metodiku určení mravního typu. Je nutné vymezit a postupně vyhodnotit vztah člověka k sobě, k lidem, k pravdě a k práci. Ještě jednou k sobě, k lidem, k pravdě, k práci. Klasifikace mravních typů osobnosti. Příslušenství lidí k různým mravním typům je určeno především jejich odlišnostmi ve stupni rozvoje úsudku, rozumu a duchovně mravní sféry. Lesgaft sestavil svou klasifikaci na základě pozorování 7letých dětí, kdy jsou ty rozdíly nejostřejší a nejsou ještě maskovány pozdějšími zkušenostmi. Za prvé, nepravdivé typy. Obzvlášť jasně se vyčleňují ty typy, u kterých rozvoj rozumu ani nezapočal. To jsou nepravdivé typy. Svou úrovní psychického rozvoje zůstávají po celý svůj život na úrovni 3letého dítěte. A to dokonce i v případě, že získají vysokoškolský diplom. P.F. Lesgaft popsal dva takové typy. Licoměrný a mírný, ušlápnutý. Licoměrný typ. Není to licoměrný člověk, který uvědoměle zakrývá svou zlomyslnost předstíranou dobrosrdečností. Člověk licoměrného typu neuvědoměle instinktivně mění své chování, aby se zalíbil svému okolí. Ve vztahu k sobě není schopen sebekritiky, vždy je sám se sebou a svým způsobem života spokojený. Má rád pamlsky, ozdoby, všelijaké to blýskající se pozlátko. Věc, která se mu zalíbila, může ukrást a hned si ji na sebe navléknout. Ve vztahu k lidem se vždy přizpůsobuje svému okolí, všem se snaží zalíbit, nepociťuje žádné city k lidem. Cit lásky a cit přátelství jsou mu nedostupné. K těm, na kterých je závislý, demonstruje vášnivou oddanost. Je to patolízal, ochotně pomlouvá a donáší, dopouští se zrady, aniž by si uvědomil ničemnost takového činu. Ve vztahu k pravdě bez problémů lže, aniž by si toho někdy vůbec sám všimnul. Jestliže je ze své lži usvědčen, okamžitě si vymyslí jinou lež. Ve vztahu k práci, z každé práce se snaží co nejrychleji vykroutit. Do podstaty díla se vnikat nesnaží. Překážky se snaží zdolávat lstivostí. Je líný. Podmínky sformování licoměrného typu. Plná absence vzájemné lásky a úcty, pravdivosti v okolním prostředí. Dítě dlouho zůstávalo bez jakékoliv pozornosti dospělých, bylo svědkem a dokonce účastníkem flámování, opilých hádek, vzájemného osočování a malicherného vyřizování účtů mezi dospělými. Mírný, ušlápnutý typ. Ve vztahu k sobě. V závislosti na okolnostech si buď hořce stěžuje na svůj osud, nebo důležitě poučuje své okolí o tom, jak má žít.
neupravený, neustále ve vleku uspokojování svých zvířecích potřeb, hodně a nevybíravě jí. Ve vztahu k lidem, těm, na kom je závislý, pochlebuje a lísá se k nim. Ty, kteří jsou závislí na něm, důležitě poučuje. Přimyká se k silným lidem, jako ke své matce nebo chůvě. Člověka, který mu důvěřoval, může snadno zradit. Ve vztahu k pravdě. Lže pouze ze strachu z trestu za provinění. Svou vinu může svalit na kohokoliv. Je zbabělý. Ve vztahu k práci. Ani jednu věc není schopen samostatně začít a dovést do konce, jestliže ho něčemu naučili. Je připraven všechny důležitě poučovat, nové práce se bojí, je líný. Podmínky sformování mírného, pomlčka ušlápnutého typu. Nerozumná matka vášnivě milující své dítě, která ho chrání i před těmi nejmenšími starostmi a těžkostmi. Nerozumná láska ubíjí dítě silněji než rákoska. Když dítě nemá možnost věnovat se nějaké rozumné činnosti, zůstává bezmocné, pasivní a nezodpovědné. Stejný výsledek má potom i dětské zařízení, kde je přísně dodržován předepsaný řád a nevěnuje se v něm pozornost jednotlivým dětem. Za druhé, podmíněně pravdivé typy. U mnohých dnešních školáků za určitého rozvoje rozumu nezačal rozvoj duchovně mravní. Zůstávají tedy po celý život z hlediska mravního rozvoje na úrovni pětiletých dětí. Jedná se o podmíněně pravdivé typy. Mohou se zápalem hovořit o vysokých mravních hodnotách, ale v životě se jimi nikdy neřídí a získané vzdělání jejich mravní úroveň nezvyšuje. P.F. Lesgaft popsal dva takové typy, ctižádostivý a zlostný pomlčka ušlápnutý. Ctižádostivý mravní typ ve vztahu k sobě. Velice důsledný, pečlivě se stará o svůj zevnějšek. Neustále mluví o svých přednostech, znalostech, stycích a známostech. Snaží se komandovat, vyniknout, získat vyznamenání. Svou chybu není schopen uznat. A jestliže někdo na jeho chybu poukáže, tak to dlouho a mučivě prožívá a mstí se tomu, kdo si té chyby všiml. Ve vztahu k lidem nestrpí soupeře, snaží se jich zbavit za každou cenu, je-li to v jeho silách, likviduje je, snaží se využívat lidi ve svých záležitostech, v té chvíli se o ně stará, pomáhá jim, ale potom o ně ztrácí zájem, koho nemůže využít, toho přehlíží. Autoritám podlézá, lásku a přátelství nezná, ale může je předstírat. Ve vztahu k pravdě může zalhat ve prospěch věci, v uvozovkách ve prospěch věci. Často se chová pokrytecky, je to demagog. Ve vztahu k práci, tam, kde předpokládá, že vynikne, pracuje náruživě, oddaně, může se proslavit jako workoholik. Je přesvědčen, že k dosažení cíle jsou všechny prostředky dobré. V případě neúspěchu ztrácí o věc zájem. K jiným záležitostem je lhostejný. Je líný. Podmínky sformování ctižádostivého typu. Dospělí se starali o jiné děti a k němu byli lhostejní. Na protest v něm vyrostlo vroucné přání dokázat svou převahu. Nebo dítě naopak neustále chválili, odměňovali, chlubili se jeho úspěchy příbuzným a známým. Potom vzniká poněkud mírnější přesvědčení o své výjimečnosti, které je zapotřebí neustále potvrzovat. Zlostný pomlčka ušlápnutý typ.
ve vztahu k sobě. O svůj vnější vzhled se málo stará. Bolestivě reaguje na ponížení své důstojnosti, dokonce i jen domnělé. Stav apatie se může z ničeho nic změnit v bouřlivou, častěji pustošivou činorodost. Neočekávaně, dokonce i pro sebe samotného, může najednou štípnout nebo strčit svého souseda. Ve vztahu k lidem, s lidmi svého typu se přátelí a dělí se s nimi o to, co má, k ostatním se chová podezřívavě nebo přezíravě, tomu, koho uznal za svého lídra, slouží obětavě, slabšího může ochraňovat nebo ho naopak krutě týrat. Ve vztahu k pravdě lže pouze zapíráním. Ne, já nevím. Ve vztahu ke svým je čestný a přívětivý. Ve vztahu k práci. Vždy se stará o to, aby neudělal víc, než je nutné. Příkazy se snaží nesplnit nebo vše udělat obráceně. Pro uspokojení svých choutek je připraven hory přenášet, v ostatních případech je líný. Podmínky sformování zlostného pomlčka ušlápnutého typu. Atmosféra zášti, hrubiánství, nedůvěry, obviňování, trestů, zákazů a urážek. Od dítěte je vyžadováno to, co ještě není schopné splnit, a potom je trestáno za nesplnění požadavků. V odpověď v něm vzrůstá zášť a nenávist. Tímto způsobem je dítě odsouzeno skončit ve skupině podmíněně pravdivých mravních typů, jestliže při jeho výchově chyběly stimuly pro rozvoj jeho duchovně mravní sféry. A teď pravdivé mravní typy. Třetí skupinu mravních typů tvoří lidé pravdivých mravních typů, kteří získali možnost v procesu výchovy plné míře rozvinout svůj úsudek, rozum a duchovně mravní sféru. V jejich vědomí vznikly vlastní mravní základy, které řídí jejich praktickou činnost. Přítomnost tohoto vnitřního zákona ve vědomí člověka je tím nejdůležitějším, čím se pravdivé mravní typy odlišují od všech ostatních. Cíleně se vzdělávají a dohloubky studují oblast činnosti, jakou si zvolili. P.F. Lesgaft popsal dva takové typy – dobrosrdečný a pracovitý. Dobrosrdečný mravní typ. Ve vztahu k sobě. O svůj zevnějšek nepečuje, ale je upravený. Má rozvinutý smysl pro vlastní důstojnost, sebekontrolu a sebeanalýzu. Nemá rád ozdoby, vyznamenání, pobídky. Když ho chválí, pociťuje touhu utéci, schovat se. Ve vztahu k lidem. Ke všem se chová stejně, zdvořile a pozorně. Projevuje silné city lásky, přátelství a vlastenectví. Snaží se vyhýbat pokrytcům a lhářům. Za ty, kterým bylo nespravedlivě ublíženo, se vrhá bezhlavě do boje. Ve vztahu k pravdě. Nikdy nelže a nechová se pokrytecky, nestrpí to ani u ostatních a jestliže se jim nedokáže vyhnout, s nadsázkou je paroduje. Ve vztahu k práci hledá práci, které by se mohl celé oddat. Na zvoleném působišti pracuje cílevědomně, zapojuje spolupracovníky, z úspěchů má radost a podněcují ho k nové činnosti. Neúspěchy vyvolávají sebekritiku a dodávají novou energii. Někdy své práce zanechá a oddá se fantazírování. Na fyzickou práci je slabě připraven. Podmínky sformování dobrosrdečného typu. Dostatek
ale žádný luxus. Neustálá komunikace s milujícími mravnými vychovateli, absence skličujících podmínek, velký výběr zajímavých rozvíjejících aktivit a her se svými vrstevníky, nedostatečná možnost pracovního vyžití. Tak a teď tady máme pracovitý mravní typ. P.F. Lesgaft použil termín odtažitý, v uvozovkách odtažitý, čímž chtěl podtrhnout určitou jeho uzavřenost a intelektuální omezenost. Ve vztahu k sobě je pečlivý, má smysl pro vlastní důstojnost, je příliš skromný, nevidí v sobě žádné zvláštní schopnosti, osobní potřeby má minimální. Ve vztahu k lidem stará se o ty, kteří potřebují péči, ke všem je pozorný, projevuje silné city lásky, přátelství a vlastenectví. Lidem, kteří nepatří mezi ty slušné, se vyhýbá. Ve vztahu k pravdě nelže a nechová se pokrytecky, podporuje ty, kteří bojují za pravdu. Vystoupit jako první se ostýchá. Ve vztahu k práci neustále pracuje, ochotně pomáhá jiným. V případě neúspěchu neskládá ruce a hledá příčiny sám v sobě. Považuje se za neschopného zabývat se rozsáhlým plánováním a něco generalizovat, činit dalekosáhlé závěry. Podmínky sformování pracovitého typu. Nezajištěnost rodiny, neustálá tvrdá práce rodičů v očích dítěte, vzájemná láska a péče jeden o druhého v jeho rodině, účast dítěte na společné práci od toho nejranějšího věku. Takže v podmínkách výchovy stimulujících rozvoj rozumu a duchovně mravní sféry z dítěte vyrůstá člověk pravdivého mravního typu. Takové podmínky P.F. Lesgaft nazval normálními. Jak je lehké si domyslet, normální podmínky výchovy se neomezují dostatkem v rodině. Je možné vyčlenit celý komplex takových podmínek. Atmosféra vzájemné lásky a úcty, neustálá přítomnost vychovatele, u kterého se slova nerozcházejí s činy a který neustále připravuje takové podmínky, aby si dítě, když skončí s jednou aktivitou, našlo novou. Pravidelná společensky významná práce v přítomnosti dítěte. Dodržování zásady posloupnosti a důslednosti, dodržování zásady harmonického rozvoje, absence kontaktů s nemorálními, línými a falešnými lidmi, rozumná úroveň zdravotně hygienických a ekonomických podmínek, vysoce mravní první učitel, absence nadbytečných podnětů. Tady je k tomu poznámka všeho toho, co v případě nerozvinutého chápání světa a absence vůle lidi zatahuje do honby za úspěchem, za lepším a do mravního rozkladu. Všechny předměty a jevy, které stimulují další tvůrčí aktivitu dítěte, Lesgaft nazýval přirozenými podněty. Bohužel okolo nás existuje mnoho předmětů a jevů, které bez aktivní tvůrčí aktivity dítěte svým bezprostředním působením na mozek vyvolávají pocit uspokojení nebo neuspokojení. P.F. Lesgaft je nazval nadbytečnými podněty, mezi které řadil pamlsky, nápadné ozdoby, parádnické šaty, vyznamenání, silně vonící látky, tabák, alkohol, narkotika, hazardní hry, luxus, chaotické stravování, bídu, hlad a tresty. My bychom tam dnes ještě přidali televizi a počítač.
Vzhledem k tomu, že se závěr procesu formování a specializace nové mozkové kůry přibližně shoduje s počátkem pohlavního zrání, to znamená věkem 12 až 14 let, je do té doby ještě možná korekce mravního typu dítěte vlivem okolního prostředí, zosobněného oblíbeným školním učitelem. Než nastoupí do školy, dítě za normálních podmínek překoná svůj instinkt napodobování a jestliže v tom pokračuje, tak zcela uvědoměle napodobuje pouze toho, koho považuje za svůj vzor. Ti, kterým podmínky výchovy zabránily zbavit se instinktu napodobování a sformovat si vlastní mravní základy, budou celý život žít v uvozovkách jako všichni, jestliže nenarazí na milovaného učitele. Zbylo tedy už jen odpovědět na otázku, co člověk sám ze sebe může udělat? Na tuto otázku si odpovíme, když pochopíme, jaký charakter si vypěstoval. P.F. Lesgaft definoval silný mravní charakter jako schopnost člověka chovat se a jednat v přísné shodě s mravními základy, které si člověk vypracoval ve svém vlastním vědomí. Jestliže se člověku nevždy daří každý svůj čin podřídit svým vlastním mravním základům, tak to znamená, že má slabý mravní charakter. Jestliže člověk vůbec nemá vlastní mravní základy, tak o žádném mravním charakteru nemůže být ani řeči. V tomto posledním případě se však stává, že člověk projevuje výjimečnou vytrvalost ve snaze dosahovat svých osobních cílů. Tehdy se mluví o jeho silném fyzickém charakteru. Rozdíl mezi mravním a fyzickým charakterem se zřetelně projeví, když se ukáže, že cíl jeho činnosti je nedosažitelný. Člověk s mravním charakterem začne zjišťovat příčiny, hledat jiné cesty a člověk s fyzickým charakterem mávne rukou a ztratí o tu věc veškerý zájem. Ze samotné definice silného mravního charakteru vyplývá, že se nezačíná formovat dříve, než jsou vypracovány vlastní mravní základy. Takovou hranicí je doba počátku pohlavního zrání a konce období výchovy, to znamená 12 až 14 let. Dále už je možná pouze sebevýchova, jejíž podstatou právě je vypracovat si silný mravní charakter. Sebevýchova není zdaleka každému dostupná. K tomu je nutné, aby člověk náležel k pravdivému mravnímu typu, byl schopný sebekontroly a sebeanalýzy, měl dostatečně silné volní kvality a nacházel se v normálních podmínkách. Normální podmínky nejsou povinné, píšou k tomu autoři v poznámce. Jestliže navíc člověk v procesu sebevýchovy dosáhl diktatury svědomí, bude i v nenormálních podmínkách pracovat na tom, aby byly překonány a vykořeněny. Jednou z takových podmínek je existence oblíbeného dospělého přítele, pomlčka rádce. Hlubokým omylem je názor panující ve společnosti, že každý mladý člověk, až vyroste, přijde k rozumu. Tam, kde existuje přísně vyhraněné společenské smýšlení, přísná kontrola starších nad mladšími, vzniká dojem, že zabedněnci přicházejí k rozumu. Jenže jakmile se z této kontroly vymaní, okamžitě demonstrují ty nejhorší stádní projevy. A tam, kde se společenské smýšlení neformuje vůbec, tam jsou i dospělí, schopni stejného vandalismu jako adolescenti. Jestliže dítěti
narozenému bez patologií, budou zajištěny normální podmínky pro jeho výchovu a sebevýchovu, vyroste z něj mravní osobnost. Jestliže dítěti normální podmínky pro jeho výchovu zajištěny nebudou, bude podle Lesgaftových slov odsouzeno po celý život si nést jejich duševní a mravní nedostatečnosti. Tak takové jsou tedy ve zkráceném podání hlavní ideje teorie formování osobnosti podle P.F. Lesgafta. Tímto článek E.S. Bucha končí. K tomu, co v něm bylo řečeno, je nutné dodat, že P.F. Lesgaft se domníval, že tělesný vývoj, rozvoj těla, vzdělání ve smyslu osvojování si znalostí a vypracovávání profesionálních návyků a formování charakteru jsou tři složky jednoho procesu, které se vzájemně ovlivňují. Tělesná výchova je nezbytným prostředkem pro formování harmonicky rozvinutého člověka a pouze harmonicky rozvinutý člověk je schopen ve všech oblastech života optimální produktivity s nejhospodárnějším využitím energie v co nejkratších termínech. Harmonický rozvoj je založen na jednotě tělesných a duševních sil člověka a vedoucí úlohu v něm hraje vědomí. A hlavně tvrdil, je nutné si pamatovat, že nemůžete z dítěte udělat člověka, můžete pouze napomáhat a nepřekážet tomu, aby si ono samo v sobě vypracovalo člověka. Je nutné, aby si vypracovalo ideového člověka a snažilo se v životě řídit se ideálem. Tak vážení a milí přátelé, a tímto končí příloha číslo 6 základů sociologie 5 a tím i naše čtení právě tohoto díla vnitřního prediktora SSSR. Já doufám, že to pro vás bylo užitečné, že informace, které jsme získali v průběhu čtení, dokážete zužitkovat. Děkuji vám za pozornost, dáme si písničku a potom bude následovat, tak jako vždycky, letem světem internetem. Hezké odpoledne.